dnešní zápas byl dobrý jako ostatní, ale tak jako hráli jsme dobře. Američani nepřivezli tak silný tým jako loni, ale jako určitě nebyli špatný. Hráli dobře, ale přijde mi, že vždycky jako začneme zápas vyrovnaně, pak dáme góla a vezmeme zápas do svých rukou a pak už je nepustíme do hry. Minule jsme jim dali, myslím, 7-0. No, tak jsme si jako věřili jsme si, no, tak řekli jsme si před turnajem, že jsme přijeli pro zlatou medaili, tak prostě si dáme za tím cílem. Začali jsme hodně dát puky a začali jsme, když tak řeknu, kašlat na obranu. Hodně jsme jezdili do útoku, no, že jsme se vykašlali na tu obranu. Jo, tak Američani si myslím, že to neunesli. Že to docela dost to neunesli a když to tak řeknu, prohrávali už od prvního poločasu a prostě pořád, já nevím, simulovali, faulovali a pořád jako nechtěli přestat, no. Nejsem tady sám, ale tak jako s těma klukama, co tu jsme z minulého roku, co jsme to viděli, tak jako máme jim co vracet, určitě. 11-1, Amerika hrála dobře, akorát, jak jsme dali 4 góly první, tak začali zbytečně faulovat a to je zlomilo. Tak začali jsme víc střílet hlavně a začalo nám to napadat a dáváme góly hodně a tak hrajou dobře, teď jsme se na ně dívali s klukama a musíme dát zase rychlý gól a uvidíme. Tak určitě jsme tady jen pro zlato.